Zdar, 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 vítám vás u nový relace s Civalem na pivu a mám tady veleváženého hosta, jednoho z nejhvězdnějších, co se tady objevil, renovovaného uh, scenáristu, režiséra, uh, divadelní osobnost Petra Zelenku. Jsem moc rád, že jste si na mě udělal čas. Dobrý den. Škoda, že nepijete pivo, tak jsem vám udělal aspoň kafe a vodu a snad to přežijete. No, no, jsem tady autem, no, tak asi takhle. Dobře, ale jsem rád, že jste se dostavil. Vy jste teďka obdržel, řekl jste mi na schodech už pátou cenu divadelní kritiky. A mě by samozřejmě zajímalo po těch pěti cenách divadelní kritiky, respektive Alfreda Radoka a šesti cenách Český lev, jestli se vám to ještě nevomrzelo. tedy ten sběr. <laughs> už se mi to omrzelo, no. <laughs> Já jsem měl loni dvě, dvě divadelní hry a chtěl bych to radši dostat za tu druhou, ale to si člověk nemůže vybírat. To byla jaká? No, to, byl, to byl Backham ve Studio 2. Jo. A dostal jsem to za 50 ve, v, v divadle, kam oni nějak asi radši chodí, ty kritici. No. Uh, Studio 2 si tyhle ceny nedostává, ne? Vůbec No právě, že nedostává, oni vůbec nechodí do, do komerčních divadel, že jo? Pod nějakýma záminkama. A uh, takže jsem si říkal, že by to byla nečekaná podpora komerčního sektoru, no, ale to Davidský divadlo dostalo taky divadlo roku asi po čtvrtý, že? nebo tak, jako je to fajn, ale myslím si, že může ten divák, širší divák mít pocit, že se to točí v nějakém kruhu, že to je nějaká taková eh, rodina, do které není přizván, nebo, nebo, že si to dávají prostě ty lidi mezi sebou. No. Takový dojem může vzniknout a částečně je i pravdivý. Já vím, že právě spousta divadelních kritiků ještě furt, ale možná i nějakých divadelních osobností tady těma komerčníma scénama lehou lince opovrhuje. Jak to, že vy, který se projevujete často třeba, já nevím, jak to řeknu vulgárně, antikapitalisticky, nebo levicově, jak to, že tou komercí neopovrhujete a pouštíte se do ní a ještě do ní přinášíte koletní hry? Já doufám, že kvalitní. No Já dělám komerci na otáčivém hledišti, v Českém Krumlově, který spadá pod jeho český divadlo. A teďka nově teda ve Studiu 2, kde, kde budu pokračovat. Za dva roky tam zase uděláme něco s Evo jsme se domluvili teďka. Takže no, ta, ta, takzvaná divadelní komerce je naprosto férová. To prostě je tak férový jako rokový koncert, asi bych řekl. No. Prostě lidi přijdou, zaplatí lístek a z toho lístku oni si vemou 90% a já 10%. No. Tak asi tak. Hmm. Takže je to prostě je to to nejférovější, co si umíte představit asi. Ale tam byste hru vo vědci třeba asi nemohl udělat, ne? To fakt musí být ten Bigham a třeba nějak... No, ale já bych řekl, že třeba Beckham, na ně už je moc komplikovaná hra. Jo. jo. Jo, i když je vlastně jednoduchoučký příběh, jakoby známá osobnost a je to o bulváru, a tak, tak, tak stejně je to na hranici toho, co si myslím, že pro to velký komerční divadlo, který má přes 600 míst, jo, taky, tak co je ještě únosný, no ale naštěstí je tam ten osvícený Michal Hrubý, který prostě chce takovýhle věci taky zkoušet. Takže tam má na jedné straně prostě uh, Patrika Hartla, který dělá opravdu lidové věci a dělá je dobře, ale fakt lidový. A pak tam má prostě větší experimentátory, bych řekl, nebo lidi jako Sabany prostě nebo mě, který samozřejmě se úplně nepředělají. My se nepředěláme tak, aby, jako, bych napsal jako nějakou frašku od Fejdo a to nedokážu ani. No, takže... Hmm. No takže takže mě, mě to láká úplně přirozeně. Komerční divadlo prostě patří do toho, co bych chtěl dělat. No, no, vy když dostanete cenu divadelní, tak já vám to samozřejmě přeju, ale říkám si, jestli to není trochu škoda, jestli vás jako uh, my filmoví nadšenci a filmoví diváci nestrácíme definitivně v kinematografii. Je to blbá úvaha? No takhle, jako, jako ten film je tak nevděčný že to se prostě nedá dělat dlouho a nedá se to dělat často v mém případě. Jo. To, je, to je opravdu jako strašný. Jo, prostě všechno musíte vydupat ze země znova. Začínáte po každý úplně od začátku. Teď se bojíte o financování toho filmu. Vlastně. Ovšem vlastně. I o tom, jak dáváte dohromady ten štáb prostě jako těch lidí a vy jste s těma lidma nedělal dlouho a oni pravidelně pracují většina těch technických profesí tvoří non-stop. Jako. Znáte to teda z domova jako maskerkou, ale takhle fungují prostě všechny technické profese, že prostě jedou. A vy jednou za tři roky jako si je chcete vyzobnout a oni nemají čas, že? takže prostě se jako dát dohromady štáp je problém vlastně. Dát dohromady finance je samozřejmě taky problém. A pak jakoby, aby to bylo aspoň trošku divácký, je taky problém. Jo, takže No a, a na to nemáte nikdy žádný recept. Prostě jako vždycky začínáte úplně od začátku a je, zdá se mi, že to je čím dál jakoby obtížnější. Mně se strašně líbil ten Saša, Saša Gedeon, že? který prostě udělal kdysi dávno eh, Indiánský léto a Idiota. Návrat Idiota. A pak se na to prostě vykašlal. Prostě on říkal, já chci, aby to bylo čím dál snažší. To natáčení. A my jsme mu říkali, ne, to bude čím dál horší, anebo furt stejně obtížný, a on říkal, no tak to já nechci. Tak jako... A tak on se snažil, ne? To pak no, snažil. dotáhnout nějaký druhý film. On napsal nějaké 300, 300 no. stránek scénáře. Prostě Opředený někdo. mýty. Opředený mýty. On vlastně dokonce psal se svojí vědmou, takže tam jako věštili nějaké věci a myslím, že i vyvolávali duchy ze snulých režisérů, který se k tomu vyjadřovali, k tomu scénáři. Bylo to hodně zajímavý už ten vznik. A No, ale bylo to 300 stránek a on mi pak říkal, no, ty producenti se k tomu nechovají s dostatečnou úctou. Já říkám, no, protože to má 300 stránek a nedá se to udělat, jo. A on říkal, počkej, jako to, takhle to není, jako, že? To, to, je moje výpověď. Jo, a měl pravdu, kdyby to byla literatura, měl pravdu, byl to scénář a myslím si, že měl částečně pravdu, no, ale je skvělý, že prostě to pověsil na hřebík, jako málo kdo to dokáže. Mě to, za to jako nejtalentovanější, nejtalentovanější, nejtalentovanější Právě. Uh, Bych řekl, že z naší generace. A přesně tam se odráží ta situace tý kinematografie, no. Tak ty nejlepší, ať prostě netvoří. To je smutný. Já si pamatuju, že jsem se s ním opil na střešilu ceny před čtyřmi rokama. když jsem ho viděl poprvé v životě, tak jsem mu říkal, že musí natočit druhý film, že návrat idiota je taková klasa, že je škoda to zahodit. Tak vy jste si ho pak odchytil za rohem a řekl mu, ať už nic nedělá. <laughs> Uh... ne, já mu řekl, že ufandím v tom, že nic nedělá dobře uh... ne takhle si říct, že to prostě je takový hodně nevděčný, mi řekl no. no, ten film jako takovej no. a co je tam jako náročnější teda uh, sehnat na to ty prachy přesvědčit producenty, nebo se pak bavíte i o tom přijetí já už že si třeba... to teďka dělám sám s kamarádem, takže vlastně už ani nepřesvědčuju producenty, to, to jsem jako vynechal, to už, už u modeláře protože to bylo příliš pracný, tohle to přesvědčování producentů. Ale zase hledám prostě vedoucího výroby vlastně, jo. tak ono to je taky podobný. Nejtěžší je přijít jako s nápadem, kterýmu člověk uvěří, že to bude dělat čtyři roky se tím zabývat prostě, a že to bude nosný, že to někomu něco řekne, že to nebude kliše a, a tak dále, a že se to dá udělat, protože ten film je realistický tak se skoro nic nedá. Prostě, že? Nedá se udělat dobovka, nedá se udělat nějaká výpravná věc, nedá se udělat velký davy lidí. Prostě je, hmm. je to tak omezený ve všem. Hmm. Tím realismem byl bym pitojem. Jo. Já, kdybych dělal loutkový filmy, tak by to bylo asi byl jako jiný nebo animovaný. Prostě ty jsou svobodný. Že? A na to už ale... se nechystáte? Nechystám, já na to nemám představivost. Na tohle, ale, ale ten hraný film celovečerní, prostě realistický, to je, to jsou svázané ruce. Mně přijde, že tady mluvíte o nějakých limitech a právě tomu nadšení z nějakého tématu, který vám musí vydržet. A přitom mi přijde, že vytahujete filmy, které by mě vlastně nikdy nenapadlo, že jde vůbec na to tis plátno otisknout. Že třeba Stracení v Měchově, to, to na mě působí, jako že jste si přečetl knihu a ta vás nadchla a přemýšlel jste o tom, jaký ji otisknout na plátno. Karamazovi, že jo, to je zase prostě, když to vulgárně zhrnou divadlo v ocelárně, tak jako, jak je to možný? Vůbec? no přesně, přesně tak, já se snažím vlastně inovovat ten film, a to nejenom česky, jako obecně vlastně, aby byl co nejpestřejší a pokouším se o nějakou stavbu, která je velice netradiční, no. Protože si myslím, že ta tradiční stavba se prostě přejedla. No. A že těch filmů tradičních je strašně moc a že tím, tím, že nám ty diváci vidějí do karet v té stavbě příběhu, tak je prostě potřeba nějak jako překvapovat něčím i za cenu, že ty věci jsou potom méně divácky jako obtížně střebatelný. Hmm. No, to jsou, že jo, tak se Mnichově byla jako filmový esej v podstatě, to bylo skoro jako literární tvar, jak říkáte správně, který nerespektoval pravidla stavby klasického dramatu, že jo, po půl hodině se změní žánr, Uh, uh, no, a já si říkám, tak kdo by si to jiný měl dovolit, když ne já, že jo? Tady. Když to vždycky si myslím, že ten film je poslední, který dělám. Říkám, tak poslední film, tak si dovolím tohle, zkusím tohle ještě a pak už konec prostě. Jo. No. A nena, to vlastně nenabíjí ani pak ta práce na tom place? Nabíjí, no jo. Pak jo, pak jo, pak na to naskočím, když najdu nějaký takovýhle téma, který mě dlouhodobě baví a ono se nějak rozvíjí. Pozor, já jsem Jana Tesaře objevil až během práce na tom scénáři. No, Fakt, jo? No, to to, přesto, že je to způsob. kolem té knihy. Původně nebylo. Aha. No, původní, původní, nápad byl vlastně udělat strukturu DVDčka ve filmu. To byl úplně původní nápad mít někoho, kdo přepíná vlastně treky na DVDčku a bonusy a jazykové verze a vlastně z toho poskládat úplně netradičně jako film. Tak to ještě můžete udělat další. No oni mezi tím přestali ty DVDčka, takže to je jedno. Ale, no. a pak jsem do tohohle toho, téhle formy vlastně vtělil to téma toho Mnichova. Hmm. No, ale... No, takže... Že to bylo kolik scénáře? Dost, většinou bývá čtyři zásadní, a jako by těch, těch, drobnějších bývá k deseti třeba. Hmm. No. Co mu přerušil myšlenku? Ne, no, že, že si říkám, že vždycky je potřeba jako se snažit e, ty hranice toho, média nějak jako posouvat nebo aspoň udržovat co, co nejkošatější o to médium vlastně, protože je takový pravidlo, že když jakákoliv forma vyjádření se příliš zjednoduší, tak ji může nahradit něco jiného. Takže to platí u toho filmu. Ty filmy, když prostě budou na jedno brdo, takzvaně, tak je, nahraděj, tak je nahradí něco jiného. Třeba videohry prostě, nebo seriály. Jo, ty... A ten film, americký, který je zpěk takový jako až v jednoduchosti, až jako strojové jednoduchosti a vypo... předpokládatelnosti, a to tak, tak se bojím, že budeme brzo nahražený něčím jiným úplně. Rozumím. Když to ty moje filmy úplně nejdou, tak snadno nahradit, nebo, nebo filmy jiných tvůrců, který si pohrávají nějak prostě s tou formou filmu. Vy jste prošli komediema nebo lehkýma mystifikačníma říčkama, když jsme narazili na tu práci na place. Je to zábava nebo je to stres pro vás? No, když, když pracuju s nehercem, s naturčíkem, tak v podstatě člověk je odkázaný na tu improvizaci, protože ten člověk většinou zvládne jenom jednu polohu, a nezvládne většinou říct přesně to, co je v tom scénáři. Takže když jsme dělali ty hudební dokumenty, tak jsme se, tak tam bylo vždycky jakoby téma té scénky, ale to, jak se to rozpovídá, nebo ty výpovědi těch lidí do kamery, ty, který byly jakoby napsaný, tak to, to podléhalo nějaký okamžitý improvizaci, protože oni prostě nebyli schopní všechno jako říct přesně. A někdy nebyli schopní vůbec mít nějakou třeba polohu celou hereckou. No, a to tak... je to zábava nebo ten stres? To je, to je ten stres a když pak na to vlastně kápnete na to, že, že tenhle ten prostě, já nevím, Petr Fiala z Mňágy je schopen takhle fungovat a na tohle to téma improvizovat a působí to věrohodně, tak pak se to rozjede vlastně a je to radost. Hmm. Vy jste, jestli jsem to správně zjistil, tak ve svých scenaristických začátcích jednou z inspirací byl Woody Allen. Určitě. No. Který vlastně točí až do loňského roku, kdy natočil svůj poslední film, jeden film ročně, to si vůbec nedokážete představit? Vůbec, vůbec to nedokážu představit a e, tak ono ani v Americe hodně lidí si to nedokáže představit. No, on třeba jako taky natočil hodně filmů. No, ale to vždycky znamená, že on, že on zažil nějakou konjunkturu filmovou. V té Americe je to jiný, že on samozřejmě vystihnul to, že točil relativně levné filmy s podobným štábem, Měl pořád, nevím jestli dodnes, ale měl mnoho desítek let stejný producenty, prostě vystřídal ne zase tolik kameramanů, jo, prostě vracel se ke stejným hercům a tak dále. Čili on to že ho, popisuje v těch pamětech, že prostě když je ve střížně, tak v podstatě dělá obhlídky na další hmm. věc. Jo. Čili, čili on se vlastně připodobnil k tomu, k tomu dobrému fungování socialistického Barandova. No, znamená to, že nedělá velký rozpočty, že jo? To tenkrát, jako když bylo, já nevím, Hana její sestry stálo 20 milionů dolarů, to bylo jako, už jako hodně na něj. Jo. Že on se držel dlouho kolem těch 10 milionů dolarů, což v Americe je jako málo. U nás by to byl jako nejdražší film tady vůbec. A za to vlastně je schopen to jednoduše financovat. No. A v poslední době samozřejmě ten, to jeho schéma přestalo fungovat, toho, toho jakoby studiového filmu, a začal čerpat z těch evropských hmm. peněz a dokonce z těch peněz jako z měst, hmm. hlavních. A pak byla ta série těch filmů, ano. který natočil v hlavních městech Evropy, protože ty města evidentně do velké míry to platili. Hmm. Měli spíš o to, jestli vy byste dokázal i tu látku tak rychle zpracovat na úrovni toho scénáře, vůbec, aby... Vůbec ne. Nebo musíte ji fakt dva roky, tři roky připravovat. No přesně tak, já potřebuji odstup, Potřebují to vysedět, potřebuju mít jako nějaký feedback prostě na to od, od zasvěcených lidí. A ten, ten Ellen vychází úplně z jiné perspektivy. On vychází z té pozice toho, toho komika, prostě, jo, toho stand který si prošel tím, že on psal prostě desítky sketchů týdně. Jo. Takže to je člověk, který byl zvyklý psát jako novinář, v podstatě bych řekl. Jo. Sypal tam jako... komediální řemeslo vlastně. No, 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 takže, takže, pak když už začal točit jenom jeden film ročně, tak pro něj to byl vlastně ústupek, jako, že začal psát míň. Jo. Mm. To je úplně jiná pozice. E, to je v těch pamětech právě hezký, no, něj, že člověk si uvědomí, co bylo předtím, než natočil první film, prostě, že už byl známý a psal pro jiný lidi a pak začal psát pro sebe. To je stejný, jako bychom se divili, že Dylan jako složil 2000 písní. No. Prostě to, to jsou tvůrčí lidi, kteří jsou psaví prostě a je, je jim to vlastní. O, tak vy, když děláte divadelní hry, spoustu filmů, e, tak asi, taky když máte tu situaci donou a teďka, dejme tomu, chci napsat odlehčený dialog, tak asi máte to řemeslo v malíku, víte, jak to udělat a bude to asi pro vás poměrně snadný, ne? Jako jo, jako, no, když už vím, jaký ty postavy jsou, ale musím se do nich cítit, do těch postav, aby mi na, začaly naskakovat ty dialogy, ty postavy, tak musím, musím se do nich cítovat a trvá to třeba někdy pár týdnů. Fakt. No. A mm. proto mám strašně rád divadelní zkoušky, kde vlastně já tam přinesu nějaký torzo, znamená nějaký 60-70% výsledního textu na tu první zkoušku, začnem si to číst, pár dní si to čteme, potom začneme dělat jednotlivé scény a já už jsem prostě v tom, a hned se do toho vcítím tím, že vidím ty reální herce, jak to opakujou. Takže se mi strašně dobře potom jako přepisují ty věci, které bych sám doma přepisoval třeba třikrát tak dlouho. Jo, chápu. Takže, takže, v tom je taková ta moje jako lenost v podstatě, že rád dotvářím ty texty třeba na těch, během divadelního zkoušení. Během toho prvního měsíce z těch dvou zkoušek tak, tak to, že jako dělám rád, ne, než abych jako přinesl úplně, úplně hotový text, na to jsem asi línej už. No. Tak to zní jako, že vás to divadlo opravdu schrom slohu, už úplně. Ale... No, tak... <laughs> Kuchyňce jste mi prozradil, že přeci jenom chystáte ještě svůj poslední film. <laughs> hmm? bude, to, bude, to, opět poslední. No, jako, no a ten je těžký. Povídkový film o muzikantech. Čtyři povídky většinou je tam roková hudba a kapely jsem právě chtěl vlastně německou, anglickou, polská klavíristka a chtěl jsem tam mít takovou jako mladičkou, teďka v tuhle chvíli japonskou, vlastně dětskou virtuosku na housle. To by byla zástupce vlastně té klasické hudby. No a mám takové čtyři povídky, které nejsou v tuto chvíli ještě nějak propojené, ale asi teď, jak se na to vrhnu, budu to psát, tak to asi zkusím propojit. No. Mm. Ale právě tam jde o to, že já tam s tý Anglii mám New Model Army, prostě, který léta úplně zbožňu, prostě říkal jsem si, no tak zkusím je zapojit do nějakého takového projektu, tak jsem, tam, tam, jsem teda v kontaktu s tím Justinem Sullivanem, s tím, tím jejich hlavním chlápkem, ale mám tam třeba z Německa to ten hozen, s tím zatím v kontaktu nejsem, ty jsou velký prostě, jo. Snažil jsem se k tomu teď přilákat nějaký německý koproducenty, protože ten německý prvek tam bude prostě výrazný, ale e, to je samozřejmě ve hvězdách, jestli bude, jestli bude Kampíno chtít jako někde hrát, ačkoliv je to teda bývalý herec, jo, zpěvák z totáčů. Mm. Tak, e, no, tak, to jsou takovýhle jako otazníky velký. No. A z toho Polska tam mám jako Haňu, Haňa Rany, se jmenuje taková klavíristka mladší, takový objev. Ale z jako... Česka nikdo. Z Česka nikdo. Takže mezinárodní koprodukce. No, z Česka ne muzikant, vlastně, no. Nějaký postavy. Postavy, ano, ale ne tentokrát muzika. No. Takže to by bylo vlastně vyloženě evropská produkce. No, Polsko, Česko, Německo. Jo. No, možná Slováci do toho trochu. Pamatuju si správně, že na přelomu století jste plánoval americkou road movie? To jo, to jo. A jak to, že to nedopadlo? No, to nedopadlo. Asi z mnoha důvodů. Asi ten scénář nebyl... Úplně tak jako... To byly taky v podstatě povídky na sebe navázané, Tři povídky. Odehrávalo se to v Americe, ale bylo to takový bizarní a asi to úplně nevycházelo z těch místních poměrů amerických. No. A to se financuje, blbě, Prostě filmy v Americe. Já jsem myslel, že vyděláme peníze na příbězích obyčejného šílenství, na tom filmu, co jsme udělali podle divadelní hry. On nakonec, Pavel, Stenat, na tom nějaký peníze prodělal, dokonce jako producent. A když na to přišlo, ne asi 250. Z... No, pe... no. no, a on měl ten breakpoint nějak na 400. Proč mu to nevypadá zase tak drahý? Ono to bylo drahý, to jsme točili dlouho, nějak jsme se tam jako rozmáchli. Dlouho jsme to hlavně točili, ten čas u filmu je drahý. Mhm. jsme to točili asi 50 dní, to dneska je úplně Aha. zázrak. Jo. Dvojnásobek toho, jak se dneska točí. No a takže vlastně jako ty peníze to nevygenerovalo pro toho producenta a pak jsme se nějak rozešli s tím Pavlem potom, takže... takže jako ve Jako skoro i ve a, a pár let nám to trvalo, než jsme se k sobě nějak zase... Nadával vám, že jste točil moc dní? Ne, to ne, to ne, tam došlo k takovému nepochopení vlastně toho, jestli mám být zodpovědný, spolu zodpovědný za ten výsledek toho filmu i komerčně nebo ne, ale já jsem formálně jako producentem nebyl. Jo. No, to, a takhle, takhle to vidím já po letech. On by vám řekl k tomu něco jiného. Ale teď se bavíme. To, no, to mi bylo strašně líto, protože to je jako ne, opravdu nejlepší český producent filmový. A ta jeho firma Negativ je prostě nejlepší. Ale to, to je tak jedna z těch ošemetných věcí u filmu, že producent chce, abyste dodržel rozpočet v podstatě a málo kdy vám ho ukáže. <laughs> takže vy máte dodržet takový torzo něčeho co je, a ten celek jste jako neviděl a e, někdy to je opravdu těžký splnit. No. Hmm. Takže, takže to je jedna, jedna z těch záludností, proč, e, a taky důvod, proč si to dělám teďka sám jako producent. No no, <laughs> ale no, takže to nevzniklo, ale to je jedno, to prostě my jsme mysleli, že to vznikne z toho tvůrčího přetlaku vlastně, že budem spokojený s těma a toho předchozího filmu a že no rozjedeme tam vlastně sekal tohle... i hit za hitem, že jo? Nebo aspoň tak působilo. No je to těžký, protože ten hit vznikne tak, že něco nečekáte a ono vznikne nečekaný úspěch, jo? což byl rok dňábla prostě. To byl jako hraný dokument. Jsme nevěděli, jestli přijde 10 nebo 15 tisíc diváků a přišlo 200 tisíc. Tak to je, to je úspěch. Jo. A pak Pavel myslel, že na příběh šílenství přijde 400 tisíc a přišlo jenom 250, jo? čili jako víc než na ten předchozí, ale to očekávání se musí vzít v potaz. Takže ten film to je vždycky jako očekávání děleno výsledek. Hmm. No, proto já se snažím nemít žádný očekávání. Ono vás to vlastně srazí do kolen, ono vás to přímě nemít očekávání. A jak nemáte očekávání, tak prostě musíte o tom pak mluvit v tom duchu vlastně těch nulových očekávání. Jo? Rozumím, to znamená, Přesně překonat nulu je lepší, než spadnout ze stovky na 90. Ale já bych rád o těch svých budoucích projektech mluvil, takže to bude jako absolutní pecka a přijde na to jako každý desátý Čech. Strašně rád bych o tom takhle mluvil. A... Tak to už se dneska neděje? No, to se stane záhadně vždycky jednou za deset let, jako se to stalo s ženama v běhu a tam zase nikdo nechápal, jak se to mohlo stát. A tak bylo to jako prostě fungující formule kterou brousili a brousili, až ji vybrousili tady k té, uh, lidové oblíbenosti. No, ale přišlo na to třeba třikrát víc lidí, než na jiný úplně stejný no, komedie. No. no. tak asi to trefili ve, ve Ale spránu. nikdo netušil, že to trefí teda. Ani ty tvůrci, ani ty distributoři, prostě nikdo nevěděl. Jako všichni se sekli v tom odhadu Jo, že 100. čekali třeba 700 tisíc. No ani ne. Jo. To právě Honza Bradáč z, z Falconu, který to distribuovali, že měli Oni, myslím, Inoji na to dává peníze někdy na distribuci filmů, ale, ale nechtějí vydělávat, protože chtějí to dávat vlastně jako sponzorsky a nemají vlastně zpracovaný účetní, účetně, kdyby něco vydělal ten film. Takže mají takovou formulku, že, že do 600 tisíc prostě diváků nedostávají nic. A to byla pojistka, <laughs> jakož to nemůže nastat, že jo. A tam přišlo milion a půl, že jo? Takže... Mm no a pozor, tebe, jako to vydělá, nám to vydělává peníze, my to nechcem, protože neumíme jako zapracovat. Že? Jako z tohohle sektoru to nechcem. Jako vyděláváme na plynu, jako to je něco jiného. Ale... No, čili čili i, ty, i ten distributor se zaručil, že na to nepřijde víc než 600 tisíc lidí. Že? Ještě, že to Jakoby. nestáhnou No, to by to bylo dobrý. <laughs> uh, víte, jaký film se objeví na prvním místě, když se člověk zadá do Google filmy Petra Zelenky? To nevím. A to je asi, asi z který adresy, ne? Taky nebo z kterého? Ne, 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 Myslím, že vůbec ne. Samotáři jsou na prvním místě. Jo? E, není to vlastně... Je to smutný, nebo je to adekvátní? Tak je to spoluautorský, že jako tam jsem napsal půlku scénáře, nebo dvě třetiny scénáře, no, Tak... Vy, vy jste nenapsal celý? Ne, to jsem psal s Olgou Dabrovskou, se svojí partnerkou tehdejší. Aha. Teda ona jako... vymýšleli jsme to určitě takhle fakt jako půl. Ona pak moc nepsala, takže většinu těch verzí jsem napsal já a technicky jsme se pak rozdělili 60 na 40. Hmm, jak moc odpovídá ten finální tvar tomu scénáři? Různým, tak jako tam zase byly opravdu různé verze toho scénáře. Pamatuju si, že ta Labina metivská, ta Makedonka, jak tam je vlastně, tak... Vesna. Tak, vesna, ano, takže měla v jednu chvíli docela košatý příběh, protože ona tam původně jede za tím, že, že, ta, že, ta, Hanka je její ségra vlastně nevlastní, že, že ten Franta Němec je její otec. Jakože jede za svým tátou, že ten někde zahnul prostě týženě ženě, mm. někde v cizině. Prostě, takže ona vlastně jede hledat tátu. Což byl docela takový silný motiv, že to jsou ségry, potom se zjistí. No, to vy, mě to vypadlo v nějaký verzi a potom zbytek na place vypadnul, nebo ve střížně. Ještě vím, že jsme točili setkání Tý, tý labiny s tím, s tím Františkem Němcem někde na mostě, že, ona, že kole, ona kolem něho projde a on neví, že ona je, ona, ona to ví. No, tak a to pak vypadlo ve střížně. Takže byly tam nějaký podstatný motivy, spíš jako vážnější, který se tam nevešli. Že mě přijdete, že jste z každej z trochu jiného těsta s Davidem Ondříčkem. No, jasně. Uh, jasně. jestli... A pamatuju si ty fotky, co tehdy vycházely, že sedíte vyloženě na tom place, takhle na té židlice a dohlížíte na ten text. E, pravděpodobně tam něco přepisujete a dopisujete. E, jak to pro vás, jako autora, bylo vlastně příjemné sledovat, že někdo. Bylo to strašně příjemné, protože David je zase vlastně tvůrčí člověk a je úctivý. A já jsem měl za sebou tenkrát no flíkáře, takže já jsem byl jakoby známější režisér než on. Ale já jsem právě schválně chtěl se dívat, jak točí někdo jiný. A, to a bavilo mě to od začátku do konce. Bylo to zase dlouhé natáčení, fakt ještě přes 50 natáčecích dní. Prostě luxus od září do prosince. A vzpomínám se na to jenom, jenom v tom nejlepším. Hodně jsem chodil do cateringu, takže jsem tam projet asi 50 tisíc korun, říkal David ale... A musel se to zaplatit nebo vám to Ne, nemusel, nemusel, se David, no. Já jsem v podstatě tam chodil jíst, tak, no. A to, že to má takový videoklipový look, to jste chtěl, nebo to bylo překvapení na místě, nebo vy byste to točil podobně? Já bych to obsadil určitě jinak, no a... E, já jsem na to neměl nějaký jako vizuální názor. A to, to studené svícení toho Richarda Řeřichy mě přišlo fajn, jakože dobrý, že to něco o něčem vypovídá. Richard byl teda hodně neskušený. Pokud jde o tu, o tu, návaznost, on byl sám překvapený, že ty záběry pak navazují na sebe, že, že vytváří nějaký příběh. Jo. On vlastně do té doby, myslím, celou večerák nedělal. Ale dělal jsem na můj vkus třeba málo variant záběrových, že se třeba 15krát to samý, než byl David spokojený herecky, místo, aby, jsem si říkal, se udělala varianta třeba blížší, vzdálenější, nebo to e, nechal Lánský střiháč, taky absolutně neskušený z celovečerních filmů, takže ve střižně porod, absolutní porod, to už bylo jako méně zábavný. A to už byla, to byla jaká střižna ještě tehdy vlastně? To byla jeho nějaká soukromá. Ne, jestli stíčna. to byla taková ta outschoolová, nebo už Ne, to už byl digitální. Už byla digitální a teď nevím, jestli jako jeden čas byly vedle sebe ty Lightworksy a, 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 ten Apple, takže si myslím, jo. že to nevím, jestli to byly Lightworksy, které běhaly vlastně pod Windows, jestli se správně, který padaly víc samozřejmě. A to, no, ne, byl, to digi, byl, to digitál, ale nevím teď jaký přesně. No, no. Záznam byl na film, pak se to přepsalo, naskenovalo se to a No, tak, tak, takže natáčení mě strašně bavilo. A i to, jak David přistupoval k tomu castingu, že říkal, já tady chci mít vlastně přehled o všech těch mladých lidech, hercích, který tady jsou. A z toho udělal ty čtyři dvojice. Tak, a jak objevil toho Ivana Trojana, který vlastně paradoxně nehrál do té doby ve filmu, což by bylo úplně nepochopitelný. Hmm. No. Tak vlastně všichni jsou slavní do dneška, že, co tam hráli. Takže to objevil dobře asi. Objevil to dobře, no, ale tenkrát myslím, že byl třeba jako Miky Ksen byl neznámý a dodnes je úplně neznámý. Ten jediný vlastně to udržel. Že vlastně. Je přijde, že docela známý, ale nevím, no, že ale to přijde nám takhle, ale jo. není. není no. Ten Ivan toho to jako vystřel raketově, Jirka Macháček, že raketový start. A některý ty lidi tak jako, jako ta Jitka prostě z toho si myslím mohla vytřískat víc, jako no herecky, nebo, nebo co do popularity, Schneiderová. Na, titul, na titulkách Eli je do dneška. No, ale to já nevím, jestli kvůli samotářům, nebo kvůli tomu, co dělala potom třeba. Hmm. No, uh... Saša Rašlov vysloveně si myslím, že že to byla vlastně jako promarněná šance z jeho, z jeho strany. No. Jako filmový herectví. Jo, protože on byl psaný jako hlavní postava v podstatě a ten Ivan s tím Jirkou ho úplně přehráli. A nevím, jestli to bylo ve scénáři, nebo, nebo jestli to prostě jako nechytil tu příležitost zapače si. Že ten Jirka Macháček si trval na tom, že já jsem chtěl vyhodit nějaký scény, on říkal, nevyhazuj to, já, ti to ukážu, ukážu, jak to zahraju, a to zahraju pěkně, nevyhazuj to, když tak to vyhoďte až ve střížně, nechte to tam a prostě takhle se snažil fakt jako mít maximum toho screen timeu tam. Jo. Ivan to samý, prostě Ivan nabízel, prostě jak by se co dalo udělat, ať to tam zůstane. A No a proto to asi převálcovali tyhle dva kluci. Takže oni šli vyloženě štěstíčku naproti, že tam tlačili nějaký i třeba poloimprovizovaný vtípky a... Nebo, no, nebo, mě, nebo, mě, nebo mě bránili v tom škrtání potom během toho, protože my jsme dělali casting, já jsem pak napsal další verzi vlastně scénáře, tu poslední už po, těch, po tom castingu, takže už se vědělo, kdo tam bude. Hmm. A některé věci naopak jsem vystříhával, některý dopisoval a oni se toho Dobrovolně účastnili toho procesu a koukali se, jak to vzniká, ten scénář, zrovna oni dva teda. Jo. Mně jako divákovi přijde, že to je jako v pohodě, když ta hlavní dvojice je taková utlumenější a jenom jo. třeba hezká a sympatická a nedělá takový vyrval, ale... Jo, je to... je to, je to ocivý... vlastně funguje dramaticky, je to že jako kdyby pojetí. všichni byli takhle extrovertní, tak by to bylo asi šílený. No, ale kdyby, takhle, no, ona kdyby měla ta Jitka Schneiderová vlastně ten motiv, že tam má nevlastní ségru prostě a tohle, tak by to bylo silnější a i ten její partner by byl silnější, ono by to, se to zvrátilo jako z těch legrácek prostě do hmm. vážnější polohy, no. Hele, je, dobře, že to takhle dopadlo, fajn, jako, přímá. jsem rád a jsem rád, že to lidi baví. No. Když jste viděl finální sestřih? viděl jste hned, že to bude taková ta v uvozovkách kultovka a divácké hity po letech? Nebo? Vůbec, vůbec. To já jsem to nedokázal odhadnout. A ostatní? Já nevím, jestli David. Já myslím, že David byl příjemně překvapený tou návštěvností, že něco čekal, ale, ale. ale... To, on jako do toho podle mě investoval nějaký osobní peníze nebo tátovi peníze. Šel do toho odvážně, prostě každopádně, jo. Ře to byla první věc, kterou si produkoval sám jako producent. A měl toho na, na krku opravdu hodně, na hrbu. Fakt to jako nebylo snadný a vlastně nepolevil, no. I, kdy, jako za, i za cenu, že se prodražovalo to natáčení, který on doplácel, tak vlastně točil furt dál a přetáčel ty věci, když s tím nebyl spokojený. Takže takže jsem si myslím, že se bál a nevím, kde ten breakpoint tam byl, při kolika divácích, jako, že by byl na nule. Ale podle mě, podle mě byla možnost, že jako na tom bude, že bude v mínusu prostě, no. Jak to, že jste po takové pozitivní zkušenosti s tím cateringem a i filmem samotným nezačal víc psát pro ty ostatní režiséry? No tak on to byl docela složitý proces, že jo? Tohle to vznikalo zase nějaký tři roky ty samotáři, původně jako dokument vlastně to měl být. A to natáčení bylo zdlouhavý, stříhání zdlouhavý a pak ten efekt jako by v kinech byl dobrý, ale efekt na festivalech v podstatě nula. Jo. jo že byste já jsem takový zmasaný z těch noflíkářů, které hmm. jsme vyhráli opravdu Rotterdamu. asi deset jako cen různých po světě a byli jsme asi na 60 festivalech některý opravdu jako důležitý. Že já jsem s tím dva roky cestoval jako s nějakou cestovkou, že? úplně. A ta odezva těch samotářů byla nesrovnatelně horší. Vlastně. Já jsem říkal, že to je škoda. A měl jsem ještě takové ambice vlastně jako zahraniční. Tak jsem si říkal, no, tak zase zkusím něco udělat jako příště sám. No. A udělal jsem úplně jednoduchoučku, jako produkčně jednoduchoučku toho rok, dňábla. Že? Hmm. No. A to jste vyhrál hlavní cenu ve Varech, ne? Ve Varech, no. A v Chanty Mancísku hlavně. Kde? V Chanty Mancísku. To ani nevím, co, že To je západní Sibis, no ono už to asi neexistuje, ten festival ale to je taková jako ropná oblast. Je to asi tři Že jste dostal No, oni se pišnili tím, že, že dávají jako jednu z nejvyšších cen filmových na světě, festivalů. A no. bych nekecal, no. Podle mě to bylo tenkrát 150 tisíc dolarů, když dolar byl, ale hmm. přes 30 korun, no. Tak to jste milionář. No, to šlo jako tomu producentovi, čili jako Pavlovi Stranovi, a oni to jako mu to samozřejmě nezaplatili. Že? A já jsem druhý rok tam jel, pozvali mě do poroty a já jsem měl hlavní úkol jako vymoct na nich ty peníze. Tak 4 a miliony to je dobrý. To jako stálo za to a já jsem prostě řekl, a tam jsem vzal nějakou překladatelku, která to chápala, tuhle situaci a řekli jsme, já prostě neodletím, dokud to jako nepošlete, ty peníze. A protože oni jezdili, ty organizátoři toho festivalu po světě a chlubili se tím, kolik platí, jako to. A Pavel jste nad říkal, no tak prostě bude vostura, protože já zase řeknu, že to neplatíte, že prostě jako na všech těch jiných světových festivalech, protože už nám to rok dlužíte, že jo. A oni to pak zaplatili opravdu, no. A za to jsme vlastně taky částně točili ty příběhy šílenství potom. He – Hezky provázaný. – Že jsem to jako vymohl. <laughs> Když jsme vlastně tady narazili na ten váš doufáme budoucí projekt eh, o hudebnících a povídkách, tak eh, vlastně... Samozřejmě k vám se nejvíc, vlastně k vám je nejvíc připisovan právě ta série těch hudebních mystifikačních dokumentů, výsací zámek, Mňága a Rok Ďábla, to znamená je to nějaký, teď to nechci, aby to znělo jako konečně, ale je to nějaký právě uzavření tady téhle linie, bude to taky mystifikační, hudební? Nebo to bude něco Tohle ani není mystifikační věc, je to prostě hraný film povídkový, kde vystupují a hrajou sami sebe, měli by reální jména, reální muzikanti, čili je to taková jakoby kvazifikce, ale není to, tak bych, fiktivní dokument úplně. No, nevím. Jako, jako v podstatě ten princip tam bude trochu využitej, no. Jo, tak příklad třeba ten, ten e, zpěvák toho New Model Army, prostě tam má motiv, že přijde nějaká holka za bubeníkem jejich s tím, že je asi jeho dcera, protože maminka se zřejmě spustila s ním jako před 35 lety někde v severní Anglii na nějakém festivalu a oni říká, no ale to já jsem tam dávno ještě nebubnoval, že jo. A teď jde za tím jako hlavním, jako za tím Justinem a říká, hele, jako vlastně bys mohl zavolat někomu, že, kdo tam tenkrát byl, že možná má jako v Čechách dceru 35 letu, ano. A teď on začne vzpomínat, kdo s těma vlastně bubnoval a zjistí, že jako měli 14 bubeníků že, za těch 40 let a, a, vlastně taková jeho cesta po těch bývalých bubenících a vlastně přesně už neví, kdo, kdo kdy tam jako, kdy bubnoval, má, to, má v tom trošku zmatek a hlavně zjistí, že ty lidi Uh, Mysleli, že se rozešli úplně v dobrém, ale že to tak jako oni necítili. Takže tam je, je někdo už jako nežije a někdo fakt skončil blbě. Nebo všichni skončili vlastně blbě. Takže je to takový jako Broken Flowers od Jarmuše, mm -hmm. ale Nejsou to ty bývalý ženský, ale jsou to bývalý bubenici. Jako. Tak třeba takovýhle, takováhle povídka vlastně. Já si myslím, jo. že ten Justin by to zvládnul zahrát, že je skvělý prostě typ. To je chlápek, který mu je 660, prostě má v té tváři napsáno všechno, nemusí nic dělat. Jako jo a ty bývalý bubeníky bych obsadil prostě neznámýma anglickýma mm hercema -hmm. a tu kapelu, jeho to by byla reálná kapela, tak jak dneska funguje prostě New Model Army, jo. takže v tomhleto mixu vlastně ty fikce, všichni víme, že takhle jakoby to funguje v těch kapelách, že bubeníci jsou častěji zvyhazovaný než jiný členové a je to vlastně legrace z toho. toho. Ale samozřejmě New Model Army zrovna teda jsou výjimka, protože měli za, za celou, dobu jenom dva bubeníky. Jo. Tak to, není to jako legrace z toho, že by zrovna oni takhle zacházeli s bubeníkama. Mně přijde zajímavý, že tenhle princip vlastně zábavy nebo tvoření humoru většině těch režisérů, že ho třeba použijou jednou, ať už Woody Allen dělá Zeliga nebo Rob Reiner, This Tab, a vám to vlastně, vás to baví po celou kariéru, a spíš to vlastně vybrušujete, ten princip, který byl ve vysacím zámku, nějak byl jako průlomový. Pak Mňága byl vlastně obrovský hit, který, na který se chodil asi rok a půl v kuse do kin. Rok pak už byl takový ten mainstreamový hit, který mm. že, vyhrál cenu na festivalu velkým máčkovým. Jak to, že vás to... Jak to, že vás to vlastně furt baví tady tohle? Já nevím, ale mě baví ta muzika. Mě baví ty kapely, pořád je poslouchám. Já když jsem během covidu říkal, tak co mě vlastně jako baví, no tak jsem si vytáhl ty CDčka, prostě byly to jako něco z toho byly CDčka, který jsem poslouchal už před 20 lety, no. Takže říkám, to je, to se nedá okecat, prostě to jsou věci, které mě baví, jako, no, takže když se budu věnovat tomu, co mě baví, tak, tak něco, něco udělat s těma, těma lidma, co s nima udělat, no tak tohle. Takže to vyvírá z té lásky k té hudbě. Určitě v tomhle je to úplně čistý, není tam žádný kalkul, prostě je to snaha zapracovat tu muziku do filmu nějakým jiným způsobem, tak, aby ta muzika byla nejenom partner, vlastně, ale aby, aby i ten muzikant byl partnerem v tom filmu. Hmm. Když jste dělal ten rok Ďábla, nebáste se vlastně, že lidi řeknou, Mňaga byla lepší, tyhle obavy tam jsou nebo vůbec? Jo, jasně, tak no, ale ono to je, ono jak, dneska jak je to všechno takový digitální, jako by ten tok toho času, tak samozřejmě minimum toho publika, který si to nakouká, tak jak v tom pořadí, jak jsem to natočil, že? takže většinou pak uh, jsou ty reakce uh, od lidí na tom třeba časofr, že kde člověk bohužel už jako nejčastěji se s tím setkává, že řeknou, no, no to, to, mě bavilo prostě ztracením v Nichově, to byla první věc, co jsem viděl, a pak ten vysací zámek to už mě tak nebralo prostě, no. Ale samozřejmě ten, ten vznik jako 30 let předtím, jo, nebo hmm. 25 let předtím. No a ten člověk to vidí v jiném pořadí a bere to tak, že jako to vzniklo v tom pořadí, v jakým on to viděl. Žeho, hmm. No. Takže ano, jako vždycky tam můžou být nějaké námitky, že se jako opakuju nebo tak, ale to je vlastně úplně asi jedno. No. <laughs> <laughs> to je dobrý. Uh, teď, teď jsem se zamyslel. Uh, já si vzpomínám, když jste přebíral, přebíral, myslím, to byl Český lev za scénář, za knoflíkáře, nevím, jestli nekecám. To měslej, měslej, já, měslej, jako jo, Tak tak to bylo možná je rok děl... ne, Před samotářem jste na jednom českém mluvu přebíral e, cenu. Měste podle mě dlouhý vlasy. Já jsem jí předával. Tak jste jí předával. Mm. Měl jste tam takový ten e, monolog. Já jsem četně Měl toho... jste dialog s jo. prostitutkou ze samotářů. No, no, no. A... Já jsem předával. Já si pamatuju, že mi bylo asi 15. A říkal jsem si, že jste strašně drsný a strašně, že působíte tak jako arrogantně a hrozně hmm. sebevědomě. Byl jste takový nebo ne? Byl jste mladický no, rebel? No, chtěl, chtěl jsem být asi, no. Ale tam to nebyla žádná rebelie, tam mě štval Vachler, že jo? Petr Vachler, který organizoval ty lvy, tak mě štval jako od začátku vlastně i to, jak to organizuje, jak to celý vlastnil tenkrát a tak. Tak, tak nás vlastně, a nebyl jsem sám, ta instituce toho českého vaná jako štvala od začátku, tak proto jsem jako nepřevzal ty první dva český lvy za ty knoflíkáře, že ho jsem tam nešel a on přemluvil tátu Mího, aby to jako převzal. Pak jsem to... A on měl vždycky ten večer strašně naplánovaný, protože on jak nerežíroval filmy, tak se realizoval tím, ten Petr, že, re, že re, re, režíroval ty večery. A to bylo prostě... Ono se hlasovalo tenkrát jenom jednou. A on z toho udělal nominační večer a znal ty výsledky už přitom a byl nominační večer, ten ho si zrežíroval, pak se nehlasovalo po druhý, pak udělal ten, ten výsledný večer a mezi tím se nehlasovalo po druhý. To jenom on to věděl. A takže on z toho vždycky vytřískal dva večery, který režíroval. Prostě, jo. A do toho se nesmělo mluvit vůbec a on měl představu, jak ten večer má jako vypadat a já jsem, říkal, já jsem mu tím jako zasáhl do toho večera. Že jo? A on říkal, tak to si zničil úplně prostě toho českého lva, to je prostý slova od 8 hodin. A já jsem mu říkal, my to natočíme, ten dialog bude v tom filmu a ten film taky bude od 8 hodin, že? a taky že to tak bylo. No právě si pamatuju, že tam byly ty prostý slova a říkal jsem si, že to byla taková diverzantská akce, do dneška si ji pamatuju. No, vůči Byť tomu jako Vachlerovi. Smateně. No. Aha. no, to bylo takhle. Já, myslím, že já vůči... jsem věděl, že bude vyvádět. A... Věnové, většinové společnosti. Ne, já jsem věděl, že bude Vachler vyvádět. To taky vyváděl. On, se snab... on byl předvídatelný v tomhle tom. <laughs> no. <laughs> on to tak. chtěl všechno, co budete říkat. Přesně jako naskoušet prostě. Jak, jak, na základní škole. Jo. Takže když pak člověk zaimprovizoval, a vytáhl jiný papír, než měl na zkoušce, tak vachle úplně v zákulisí. <laughs> bílej tam. Byla hrozná sranda s ním. Abyste měl takhle jako vyklidněný ego, že jste nechtěl, když jste měl ten životní úspěch první, jako v obrovský uh, nejlepší film roku, nemohl vědět, že třeba přijdou další takové příležitosti tam prostě přijít, vyniknout, poděkovat. Mm -hmm. rodičům. No, tak jsme si, já jsem si jako nevážil ty instituce toho českého holba nebo to, toho, že to jako vlastně jako na něj osobně, na jeho firmu, že obsaný všechno, to jako, to byla jeho firma prostě, no a já jsem chtěl, aby to bylo, aby to bylo trochu důstojnější, což se podařilo až po mnoha letech vlastně. Jo. Teďka už jste s tím v míru. No jasně, teď, teďka je to opravdu jako hmm. svěčně jako zatím stojí ta filmová akademie skutečně. Tenkrát byl Petr Wachler, který zneužíval filmovou akademii k tomu, že si organizoval nějaký večírek. Hmm. Když si pamatuju nějaký mediální výstupy a samozřejmě možná je mám zmatený, tak mi přišlo, že tam byla jistá řevnímost mezi Hřebejkem, Zelenkou, Svirákem, přitom jste byli taková jako stejná generace úspěšných filmařů hmm. mladých. Zdá se mi to nebo ne? Já bych nás jako nesrovnával s tím Honzou, ten byl opravdu, on za Svirák, ten byl o několik úrovní nad náma. Prostě to už jako na FAMu, byl starší taky, studoval dokument, ale prosadil se už v těch krátkých raných věcech, dostal studentského Oscara a okamžitě byl někde úplně jinde. Prostě. Jo. A ještě ho dostal za ty ropáky, které hmm. byly fakt geniální. Čili ty to jsou... bylo, když si člověk říkal, to je záhada, proč, proč to dostal. Ne, Tak jsme věděli, proč to dostal, protože to bylo skvělé. A tomu bylo prostě, já nevím, 25 nebo ani ne, hmm. možná. Takže, no a pak natočil prostě obecnou školu, která zase byla jako skvělý film a my tenkrát jsme si říkali, no dobrý je to takový, jako tak takovýhle a lepší filmy se teď budou jako dělat a pak jsme po, po letech pochopili, že ten nejlepší film, který vzniknul, že jo, dlouho, široko, daleko a, a pak dostal toho Oscara velkýho, že jo. takže jako Honza Svirák se pohyboval úplně v jiný lize, jo. Takže toho a s Honzou Řebejkem si myslím, že ta řevnivost byla taková přirozenější a že tam jsme byli takový dva kohouti na jednom smetišti, jako že jsme byli spolužáci prostě byli jsme k tomu takhle vedení, vlastně k tomu, že se ty lidi prostě mezi sebou soutěžejí. No. A přitom on natočil dva krátké filmy, si to správně říkám, podle vašeho scénáře, ne? No, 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 jasně, jasně. To znamená pak, že to nebyla jako zlá řevnivost, nebo byla? Hejtili jste se v zátky. Ne, ne, ne. Já myslím, že jenom jsem občas někde něco řekl, třeba v nějakém rozhovoru, jemu to pak přišlo líto, nebo na pak on, on zase něco řekl, spíš, spíš asi na, na musíme si pomáhat. Jo. No. A, no a, a ještě on pak začal pracovat s Petrem Jarchovským a Petr Jarchovský si všechny e, vlastně negativní věci, které o něm dlouhodobě pamatuje. On já mám tu výhodu, že vždycky to zapomenu během pár týdnů a on si pamatuje, co o něm kdo řekl jako na jaře 91. Takže si všechno pamatoval, co jsem řekl v nějakých rozhovorech vlastně, tak to připomínal ještě po letech. No, e... Zpytoval jste svědomí? Jo, říkal jsem si, že to je zbytečný, abych o nich mluvil nějak kriticky, že jako člověk má potřebu prostě v tom mezi těma kolegama se nějak vymezit a Komentovat jejich práci. A pak, samozřejmě, je to kontraproduktivní v tom, že to vypadá, že to nejhorší, co se stalo, je, že Honza bych nenatočil geniální film, ale jenom průměrný. Přitom je to celý skvělý, samozřejmě, že to funguje. A jsou daleko horší věci, které bychom my všichni měli komentovat, mm. tak jak tady jsme. A, je, je to otázka, na, na kolik tu kritiku vlastně ventilovat v tom oboru svým a nakolik ji obrátit jako ven. A já si po těch letech myslím, že jsme ji měli obrátit výrazně ven a měli jsme kritizovat prostě ty vlády, které tady byly za to, že tu kulturu málo podporují. To jsme měli dělat jako samozřejmě víc, než se hádat o tom, jaká festivalová cena je správná nebo kdo ji měl dostat. Teďka už vám ta podpora přijde lepší nebo ne? Pořád je to úplně zoufalý. A tak nebo... občas se urodí nějaká hezká ten systém je lepší než Bejval, ale, ale to je to jakoby... větší dotace na ty jednotlivé filmy, když jsou kvalitní. No, no ale je to zlomek toho, co by mělo být. Hmm. No. A to se asi nezlepší, ne? No, to se nezlepší, protože tady kultura je chápána prostě jako nadstavba nadstavby. Prostě jo, to, to tady zbylo z toho marxismu. Že tady je chápaná dálnice jako něco, co je nutný a co se jako takzvaně na sebe vydělá, což je absolutně iluzivní, jako samozřejmě největší dotace jdou do dálnic. A pak nad tím je něco a nad tím je jako třetí nástavba je kino, jo, nebo literatura. A to, to si myslím, že tady zbylo z toho socialismu to dělení toho Marxe prostě toho, toho života na nějakou základnu a nadstavbu, jo. Hmm. Přitom já si myslím, že ta kultura je jako právě ta, tou základnou, jo, prostě když nebudeme definovat smysl slov pořád znova a znova, tak ty právníci s těma soudcema si prostě nebudou rozumět u těch soudů, takže jako nebudou moc soudit ty spory vůbec, nebo prostě hmm. uh, ty zákony se nedají sformulovat, pokud nevíte, co ty slova znamenají. A ty, ten smysl slov se vyvíjí například. Jo. Klaus vlastně byl v tom úplně geniální, že jo? Ten, ten vlastně dokázal poukázat na tu vlastní nekulturnost vlastně tím geniálním způsobem, že člověk pochopil, k čemu je ta kultura dobrá. Že on jako prezident říkal, no ale v té ústavě není napsáno, že prezident musí udělat to a to. Tady je napsáno, že udělá to a to. A není tam, že musí. Jo? A tady já jsem říkal, ano, takže on nechápe smysl věd, že jo, ten člověk. A to je důvod, proč... je obrací je... ve prospěch, jak jsem to zrovna udělal. No, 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 a to je, to je důvod, proč kultura by měla posílit, že? Jo? protože ano, no tak to je. U Lily v Rio jste říkal, že um, nechodíte moc do kina, že chodíte mnohem víc do divadla a nějak se z toho vybrusil. Chodíte někdy do toho kina? Přiznejte se. Chodím málo, málo chodím. Jednou ročně? Je to tak. Je to tak? Ježiš, já myslím úplně upřímně, jak třeba třikrát, čtyřikrát ročně. A na čem jste byl naposled? No, já jsem byl vlastně na tom McDonagovi, na, na těch výlách moru naposled. Jo. No. Protože jsem si říkal, že si to dám jako tu širokou krajinu jerskou a tak. Jako... A líbilo se vám to? Vůbec. Vůbec? Vůbec. Jak to? Myslím si, že je úplně vyřízený už. Jako no. a, <laughs> jakože, jako protože se mi předchozí filmy jeho dva líbily hodně. A... Jakože Billboardy a Sedm psychopatů nebo v Brugách? V Brugách. V Brugách Já. vlastně, no. Sedm psychopatů ne. Ale v Brugách a Billboardy se mi líbily hodně. A to tohle je prostě slaboučký. Jako... Eh... Jako, jako reálně to je nesmysl, jako by ve všem, jako realistický film to nefunguje a jako pohádka to taky nefunguje. No. Ale a ta jeho obsese vlastně s uřezáváním různých částí, jako těla už je, je vidět, že to je obsese, která nikam jako nevede. No. Mm. On to má v divadle samozřejmě a tam, tam s tou nadsázkou člověk to může akceptovat. Jo? Že někdo přijde o ruku a normálně dál funguje ale po uříznutí pěti prstů člověk jako nefunguje. Prostě, no, to dostane otravu krve a umře. Prostě to je jako, no, šokem umře, že to není tak jako... No, to je jedno. Není, to je zajímavé. A pak tele, který jako neseš vejká prst. Mně se neumře, to jako, jako tý... Ale naše vkusy se taky rozchází. Vy jste docela okej okay? Nevím, jestli to není přísný slovo, hater americké kinematografie, té mainstreamové, blockbusterové, popcornové. No, snažím se to ne, jako na to nedívat. Viděl jste vůbec někdy nějakou Marvelovku, nebo víte, co to je? Já to jsem neviděl, to ne, to ne. Star Wars? Oh. Aha, a vy jste tam právě říkal v tom rozhovoru, že americká tahle produkce vám vlastně překvapil s tím, že ještě používáte tady to dělení na vysoké a nízké umění který mi přišlo, že už je do velké míry přežitý, ale jako asi chápu, z jaký perspektivy z toho používal. Tady ta zatvrzelost v opovrhování americkými násilnými blockbustery vám zůstala. To, to, není, to není násilný blockbuster, to je, to je způsob vyprávění. No. To, jak se chovají k příběhu, k postavě, k divákovi. Ale mě nevadí, mě nevadí že to čej, mě vadí, že tvrdí, že jinak to být nemůže. A ono to jakoby nepůsobí tak agresivně, když se na to dívá divák, ale když to sledujete z toho distribučního hlediska a pak se snažíte ty svoje věci vlastně distribuovat v té Americe, tak se potom potkáte s tím, že to je opravdu, že to není sranda. Že to tak je, že to je diktát. Jo, čili oni distribuují ty věci ven vlastně z Ameriky v těch balíčcích, že jo? vždycky na úspěšný film přibali nějaký, o kterých vědí, že jsou méně divácky úspěšní. O tím tímto uvedení, čili jako prodej balík. Jo, chcete Jamesa Bonda, prostě máte k tomu ty a ty jiné věci. To je, to je jedna věc. Distribuují to prostě pod tlakem a tam samozřejmě si nic nepustí. Že? To, jako ty zahraniční filmy. Z různých důvodů nějaká různá ochrana prostě toho trhu a tak. Takže a oni právě, jako tvrdí pak ten americký distributor, že prostě ten americký divák by tomu nerozuměl, protože to není vyprávěný vlastně tím stylem příběhu, na který jsou zvyklí. Hmm. To je úplně nesmysl, samozřejmě, když jedete na festival do Ameriky, pouštíte tam evropský filmy, tak ty lidi tomu rozumějí a hrozně je to zajímá. Jo, ten divák americký není blbej, to jsou normálně jako chytrý, zvídaví lidi. A bych řekl jich jako hodně zvídaví. Ale ty distributoři si prostě chrání ten trh nesmírně, jako to je protekcionismus par excellence. Jako. A vlastně narazíte na to, že, že něco jiného jako tvrdí a něco jiného jako dělají. No. Takže oni tvrdí, že tohle je forma filmu, která se tak vyvinula, protože divák to chce a zároveň velice cíleně jako pracují s ochranou svého diváka, aby se k němu nedostalo nic jiného. Takže to, to, je jako v kostce vlastně distribuční strategie posledních 80 let Ameriky, která prostě exportuje e, kulturu nebo, nebo to, co za ní vydává a a snaží se mít jako celosvětový monopol prostě na to, no. Ale tak, tak to s tím trošku souvisí, jo. Ale je takhle, když já se dívám na nějakýho prostě Jarmuše nebo na nějaký bratry Kojeny, tak vidím, že oni se pokoušejí třeba o ten evropský model toho filmu, jo. Tak to jsou Indíčka vlastně, no. Už nesmí. No, jakoby Indíčka se tomu začalo říkat nebo něco, že jo, ale to, je to... Člověk... Je to mimo ten studiový systém jakoby těch velkých No, jasně. Lobá, struho, a, nebo třeba v 70. že jo, ty studia to měly tak, že řekli, zkusíme taky občas investovat jako by do toho Indie vlastně, že jo. Že no. uděláme, jako Main Street prostě, nebo uděláme Taxi Driver prostě něco studiový filmy, který moc nestály a oni si je střihli jako takový doplněk, aby ten žánr jako pokryl, nebo ten styl, jo. Pak zjistili, že to není potřeba, úplně se od toho vlastně odřízli, pak Disney provozoval chvilku Miramax, že jo, to byla divize Disneyho, myslím co měli Weinsteini, který měl jako pokryt vlastně ten americký nezávislý film a e, zajistit, že tam nevzniká nic, co by se mohlo komerčně jako potom nějak využít jinak, takže tím zlikvidovali v podstatě jakoby americký nezávislý film a pak už tam skutečně přestali ty věci vznikat. No. Jako to, toho dosáhli. No že a tam řadíte i prostě Spielberga třeba, že byste na něj nešel, nebo Camerona, nebo... No pozor, jako, jako seznam je výsostně evropský film a, a je dokonce stavebně jako fantasticky zajímavý a, a je to majstrštyk, jako jo, to je to a, a, zároveň jako i ta jeho první věc, že jak, jak se, pro se ty autáky, vlastně to je taky jako... Z... Šugulovenský Express, myslím. Není, to je to lech, Ne, ne, tohle, to je to, jak se ten, jak ten chlap ho honí ty Jo, Duel. Duel, duel jo, jo. Sorry. No, tak to, to je... Sugar Express, Jo, jako, do kizdy, ta jo, jo <hih> tohle, tak to je vysoce experimentální film, tam to je zase opravdu jako epopej o druhý světový válce. Takže... ne, to já tak nemůžu takhle hodit jako do jednoho pytle, že bych řekl, že Spielberg je špatně. Jo. Jako E.T. je špatně, no. Ano, to jo. Jakože je moc prostě sladký nebo snadno zkousnutelný. Co vám na tom vadí vlastně? Takový to jako kliše prostě, no. Tak to je, to je o tom, že jestli přijde nějaká cizí inteligence, tak ji, tak bude komunikovat s dětma, že jo? prostě. To je to jako ta glorifikace toho dítě, to je prostě v americké kultuře. To je jako velký kliše samozřejmě. Dospělí tomu nerozumějí děti, jo, protože jsou otevřený. Jo, a tak, tak ty, tyhle ty jako kliše mi na tom vadějí. A je to promarněná šance samozřejmě. No. Jako, mohlo to být spoustě zajímavých témat, takovýhle film. Hmm. Jo? To, že ukázal prvně zranitelného mimozemšťana, je super samozřejmě. Jo. Ale on se jako pochválil za to, že zlomil nějaký jako kliše americký, že vždycky z toho kosmu přicházelo zlo a poprvé teda přišlo něco křehkého zranitelného. OK, ale to jako láme nějaký americký klišek, který mě nezajímá. Jako, jako ano, dobrý, tak to jako porušil tohle kliše zajímavým způsobem, ale jako naplnil mnoho jiných kliše při tom. Jako, já říkám třeba jako tak glorifikace dítěte nebo teenagera v americké kultuře. Tak například, no, tak to, Hmm. Pro vás je vlastně důležité, aby tam byla ta osobitá autorská výpověď? Určitě. To je to dělení na to evropský versus americký, hmm. když to zjednoduším. Určitě. Abych prostě chtěl po tom filmu zavolat tomu tvůrci a zeptat se ho na pár věcí a nebo jako poblahopřát nebo ho vidět vůbec takhle jako... No. U jakých nových filmů se vám tohle třeba děje? Děje se to? No málo, málo, no. Já jsem myslel, že se mi to stane u toho trouhelníku smutku a ne nestalo, no. Tam se mi to nestalo, ale... Ale u čtvrce třeba se mi to ještě jako stalo, no. Tak jako, málo kdy, no. Nekoukáte na málo filmů akorát? No je to možný, no. Ale jako já nemám podle jakého klíče si je vybrat, protože nefunguje klíč jako Aerofilms, dobrý, zbytek ne, jo, tohle nefunguje. Nefungují ani ty doporučení osobní, protože už se s hodně lidma natolik rozcházíme v tom kusu a někdy, někdy scházíme, že já nemůžu ani brát vážně doporučení těch nejbližších lidí. A je tam taky hodně seriálů že? v těch doporučeních, čili člověk fakt jako hodně času stráví tím, že se jako snaží, snaží něco jako nakoukat takhle. No. Takže no, hmm. A já myslím, že to není špatný ve, ve městě, kde máte k dispozici divadla, je dobrý chodit na tu živou kulturu. Samozřejmě té muziky trošku u bělorokový, jako v těch českých klubech. Musíte začít chodit na rep. No, to tam, jsem, tam jsem v začátcích, no. A e, mě to spíš jako fascinuje, že třeba Avatar jste viděl někdy nebo vůbec? Avatar jsem dal v letadle, no, a dostal jsem úplně záchvat jako paniky z toho. <laughs> v tu jedničku, no. Proč? no. v letadle to nebylo dobrý. No, protože tam jako se propadalo to letadlo zároveň s tím, jak vlastně, já jsem tam to měl jako 4D, vlastně jsem to takový, do některých těch propadů, jako ty kamery se opravdu jako propadlo to letadlo, nebylo to dobrý. No a byl to nějaký dlouhý let a, a, a takový ještě za covidu vlastně, takže takový nejistý, jestli člověk někam doletí vůbec a to. No říkal jsem si, to je svědectví o, násilní, o tom násilí americkým. No. Hodně, hodně násilný film teda jako. Já to nedokážu vlastně, já jsem to, když jsem to slyšel, že tam akcentujete to násilí, tak jste mi do jistý míry otevřel oči, ale že mi to jako mě to přijde jako standard, že přijdou a pořežou se a pak jeden z nich vyhraje. Ale pak jsem si uvědomil, že vy ve svých scénářích moc jako bojujících mm -hmm. lidí nemáte, takže asi je tam opravdu ten... No proces. a já nemám ani záporný postavy většinou, třeba nebo často. Že jo? Ale tak tady avatar je o tom, že ty hodní jsou udělaný nej, nejhůř. Že jo, vlastně. Ty domorodci vlastně jako ta grafika je primitivní opravdu, v těch tvářích se jako nezračí nic, že? takže tam jako to těžiště bylo dané na tu přírodu vlastně a na ty výbuchy vlastně a na, to, na ten zbytek vlastně, tam je těžiště té produkce, to je to production value a v těch postavách, které jsou jako ty kladné postavy, tak ty jsou v nejvíc odbytý, jo, vlastně jakoby produkčně prostě nebo vizuálně. A to Nevím, je, jak je to v té robu... dvojce, jako jo. No, je to, podle mě je to super jako graficky. Protože kdyby jako trošku zapracovali na tvářích těch domorodců, kdyby se tam něco jako odehrálo prostě v té mimice, dejme tomu, tak by to taky dalo určitou naději tomu filmu, ale tady prostě jako volíte mezi násilnýma lidma, kteří jsou jako hajzlové a vlastně umělejma bytostma, který jako z nich ta umělost jako číší strašně. Musíte na to i do <laughs> Tam to uvidíte. Já jsem došel ale to se mnou letělo. Prostě. <laughs> Dobře, vy jste tady ještě na kous, na závěr uh, seriály, který samozřejmě máte taky několik jich, uh, v portfoliu a ve filmografii. Uh, terapie, uh, tu jste tady už zmiňoval, jste uh, mm -hmm. točil uh, jak vlastně vydatně několik měsíců, ba i let. No jo. To... E, je to směr, který vás furt baví? Nebo dokážete si představit, že byste zase se upíchli někam k nějaký seriálový sérii? Já příští rok udělám svůj seriál 8 hodinovek, vlastně původní. Pro Českou? Pro Českou v naší produkci to vyrobíme s kamarádem s Martinem Sehnalem, tak jak jsme dělali modeláře vlastně. Takže... To bude docela velký úkol no. ekologický aktivismus. Je to pro vás příjemnější formát nebo naopak? Tohle je zrovna jakoby námět, který, který mu sluší těch 8 hodin, si myslím. Jako do filmu jednoho bych ho nedokázal dostat. Takže tady v tom případě si myslím, že to není natahovaný filmový námět, ale, ale docela organický tvar. že si tam užíváte vyloženě tu možnost se v úvozovkách románově rozepsat, jak se teďka říká o těch seriálech. No, nějak tak <laughs> románově rozepsat. No, a udělat nějaký aspoň tři, čtyři momenty očekávání, jak to bude dál. No, tak. Cliffhanger, jo, na to si potrpíte. To měli měly by tam být, no, nejsem na to moc dobrý, ale snažím se to jako nějak učit. Tak si myslím, že tam nějaký tři mám třeba dobrý. Dobře. No, a bude to teda komediální nebo drama? Jo, trochu to bude komediální, to trochu. Trochu? Hm. Dobře, tak se, a v televizi to bude až 2025. Jo, my to doděláme na jaře 25, takže pak už to můžou vysílat. No. Dobře. Limity se to jmenuje. Ta, a do tam hraje? To ještě nevím. Teďka to Aha. musím nějak, aspoň ty hlavní, tak my zatočíme příští červen až. No. Dobře. Tak se budeme těšit a moc děkuji, že jste si udělal čas a přišel. Nemáte vůbec záč, Tak je jo. automaticky. Díky. Tak se mějte. Ciao. <laughs>